Nová majstel kreativní sada na výrobu šperků. Buď steampunk. Vyrob si skvělé retro šperky, které letí. Navrhni si originální šperk. Vyber si, co se ti líbí. Je tak jednoduché to spojit. A vytvořit si výjimečné náušnice, náramky a náhrdelníky, které budeš nosit nebo daruješ kamarádce. MyStyle ti také přináší šambalu. Špitivé šperky, které si lehce vyrobíš. Vyber si tu pravou barvu pro sebe a uvidíš, jak rozjasní tvůj osobitý styl. Budeš zářit na každém kroku. MyStyle Steampunk a Šambala.